každým rokem máme jedno téma nebo téma, které naše filmy spojuje. Letošní volba padla na téma touha a vášeň. Většina z těch filmů jsou svým způsobem unikátní a není často možné je vidět na velkém plátně. 3 dny programu, více než 20 filmů a besedy se známými osobnostmi. Tak vypadal v pořadí už 19. filmový festival Litoměřice, který proběhl poslední srpnový víkend. Na téma touha a vášeň se promítalo po celém městě a přestože festival byl slavnostně zahájen až v pátek večer, na film mohli diváci přijít už dopoledne. Za kinematografickými lahůdkami jich do královského města dorazily stovky. Shlédnout mohli například letošního vítěze festivalu v Cannes film Parazit nebo snímek Velké bílé ticho, který divákům představil přímo režisér a cestovatel Petr Horký. Můj příspěvek pro Litoměřický filmový festival spočívá v tom, že se svým jménem Horký budu sdělovat a sdílet informace o tom, jak to prakticky chodí v ledových polárních krajích. A jestliže teď už slyšíme, že se začíná chystat projekce filmu Velké bílé ticho o dobývání jižního pólu, tak až to skončí, pokud někoho bude zajímat v tom dnešním krásném srpnovém horku, jaké to v takových podmínkách doopravdy je, tak já můžu vyprávět, protože zrovna na tom jižním jsem zatím nebyl, ale třeba severní pól znám docela dobře. Program zpestřili také kreativní workshopy, které probíhaly po celý víkend a kterých se letos zúčastnili hlavně děti. Pod odborným vedením vyráběli vlastní pohledy, které potom rovnou posílali napříč republikou. Jsou tady vlastně připraveny materiály z Litoměřic, z informačního centra a vlastně i staré pohledy, které jsme rozkopírovali a můžou se ji vybrat svůj oblíbený motiv, ať už současný nebo ten dřívější tohoto města a vytvořit si svůj pohled a pak ho někomu i poslat. Máme připravené známky a poštovní schránku tady, takže ten pohled doufejme bude i putovat někomu konkrétnímu, až bude vytvořen. Filmový festival se stal součástí oslav 8. výročí města, když promítl pohádku Deváté srdce, která se v Litoměřicích natáčela. Akci uspořádal Kinoklub Ostrov ve spolupráci s mnoha partnery, včetně Ministerstva kultury.